Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 7, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat pyramidy. Ještě si to trochu vysvětlíme. Takže, když sečteme dvě spodní cihličky, tak výsledek zapíšeme do té cihličky, která leží nad nimi. Tak 0 a 1 rovná se 1. Nyní sečtu tyto dvě cihličky. 1 a 1 rovná se 2. 1 a 0 rovná se 1. Druhé patro pyramidy je vypočítáno. Jdeme dál. 1 a 2 rovná se 3. 2 a 1 rovná se také 3. A vrchol 3 a 3 Rovná se 6. Víme, jak se počítají pyramidy? Myslím, že ano. Puste se do té veliké.